Na nějaký čas mě zaměstnával pan Krčmář, novinář ze společnosti Reuters. Předělávali jsme mu malý domek na předměstí. Nechtěl sterilitu ploch a tvarů, protože byl volnomyšlenkář a měl široké vzdělání. V Rakousku žil dlouhou dobu. Mistr Skalák, který rozděloval činnosti, mi přidělil práci na rozšiřování žumpy na zahradě. Vzal jsem krumpáč, zalezl do tmavé a zapáchající žumpy, ze které předem vyjmuli betonové obklady a pozvolna jsem usekával plochou hranou krumpáče hlínu a kamení ze stěn. Milane, ty prý jsi byl chartista v Československu. Naklonil se najednou krčmář přes okraj výkopu. No jo, řekl jsem a pohledl nahoru na siluetu hlavy vymalovanou proti modré obloze. Víš, já jsem ti jen chtěl říct, že jsem po těch letech života tady už víc nalevo než napravo. Já si nemůžu pomoct, ale jedinou alternativu vidím zase v nějakém zdravém socialismu, protože kapitalismus je postaven na mravním úpadku. To snad nemyslíte vážně, vypustil jsem odpověď k nebesům a pokračoval v okrajování černé půdy. Ale o té chvíli se mi často jeho věta přehrávala v hlavě a nemohl jsem si pomoci a začal jsem o ní přemýšlet. Sledujeme prerod Milana antikomunistu na komunistu. Zase jedna spojka s Čechmi přiváží zprávu od Bubu. Prý se přihlásila k trvalému pobytu zpátky do Plzně, kde požádala o nový pas a už ho má. Krása světa před dobou centrálních počítačů, kterým už teď nic neujde. Pražští estebáci, kteří Bubu sebrali pas den poté, co jsem odjel, neměli spojení s estebáky plzeňskými, takže nemohli pružně monitorovat pohyb obyvatelstva. Na plzeňském pasovém oddělení neměli ponětí o rozhodnutí pražského oddělení. Už to v Praze trochu taje, sděloval nám posel ze země za železnou zdí. Když má někdo pozvání na návštěvu od nějakého Rakušáka s tím, že za něj bude platit všechny poplatky, tak prej už někdy dávají povolení k překročení hranic. Hned jsem běžel za Milošem a ten mě dal tip na nějakého rakouského kámoše, který byl ochoten Bubu pozvání do komunistického Československa poslat. Nutil jsem mu všechny svoje peníze, nechtěl ale za to nic. Blížil se den příjezdu mé Bubu a já jsem celé hodiny, celé noci nemohl spát, jak jsem byl nervózní a roztěkaný. Nezřízeně jsem chlastal místní levné brandy a dostával jsem se do vlnících se skluzů času a prostoru. Nemohl jsem nikomu nic říct, aby se to nedozvěděl nějaký špech či závistivý emigrant, který by hned volal do Čech. Mám ji, chce utéct z vaší socialistické vlasti. Jděte a zatkněte ji. Je na emigraci moc krásná a půvabná. A všichni bychom ji tady chtěli vomrdat a sprznit a musela by nám v lágru kouřit ptáky, až by si jí dělali poule za jejíma něžnýma ušima. Určitě to řval soused z nějaké postele, protože se to ke mně dolehlo uprostřed noci. Honem jsem nahmatal flašku a notně si nahnul, abych už nic neslyšel a jen civěl do stropu s tisíci nánosy barev a šrámů, zachycujících jak na fotografickou desku chvíli tahů štětky. Ten den jsem se dopotácel na nádraží a s flaškou v ruce jsem si donekonečna četl příjezdy vlaků. 14 hodin a 20 minut, 14 hodin a 20 minut, do prdele.
To je až za 2 hodiny 14 hodin a 20 minut. 14 hodin 20 minut! Vindobona už měla přejet z hranice, ale já to nemohl v té chvíli vědět. Nebyly žádné mobily okrádající nás o emoce a trýzně nejistoty. Zkratky umělé blbosti, klece existence, kde si milovaní sdělují, kde se minutu po minutě nacházejí jejich prdele a jak měkká jsou sedadla přibližování se k sobě. Hnus a kontrola myslí, do prdele s tím. Nevěděl jsem do poslední vteřiny, jestli v tom vlaku Bubu sedí nebo stojí u vyšetřovací budky na druhé straně železné opony. Už se mi vyprazňovala flaška a potácel jsem se mezi spořádanými cestujícími. Do prdele, co na mě čumíte, idioti, nevíte ani hovno, nemáte ponětí o ničem, vy umělí kašpaři hladkých stěn. A pak se konečně v dáli ukázala lokomotiva Vindobony, která mezi tím po měsíce putovala tam a zpátky mezi Prahou a Vídní a musela vždy projíždět přes ty ostnatým drátem obalené hranice. Neuvěřitelně, nesnesitelně pomalu se blížila do nádražní budovy. Nemohl jsem se už na ní dál koukat, proto jsem pohledl vzhůru. Všimnul jsem si holubů, kteří sedí úplně nahoře v kopuli nádražní budovy a někteří z nich vzletně vylétávají jakýmsi zasraným okýnkem do svobody modré oblohy. A pak se ozval skřípot brzd a obrovská ocelová hmota vlaku zastavila a ještě chvíli jen tak oddechovala po dlouhé cestě. A pak se rozstříkly do stran dveře vagonů a začali vystupovat lidi. Drál jsem se mezi nimi a jako bych lovil jednu zlatou kačenu v hejnu šedivých kačen, jsem s loveckým instinktem mlátil očima ty jejich postavy a snažil jsem se skrz ně prohlédnout. A najednou jsem ji uviděl, jak cupitá v sukničce a v kloboučku na hlavě a mává na mě rukou a v druhé má kufříček, takový malý kufříček, že by se do něj vešlo jen pár trenýrek a kapesníčku. Zvrátil jsem hlavu dozadu a zařval jsem přes celé nádraží nejsilnějším hlasem ve svém životě. Zasraný komunisti! K večeru jsme připlachtili na Boston a měli jsme nalepené nosy na okénkách, jako bychom chtěli zahlédnout indiány v čelenkách, vítající nás zapálenými fajfkami. Je, vidíš ty mrakodrapy? Pištěla Bubu a ukazovala na downtown. Doufám, že nám dají byt v co nejvyšších patrech, aby jsme krásně viděli na moře. Odbavování bylo nekonečné. Ale když jsme se konečně hnali dlouhou letišní chodbou, zahlédl jsem na jím konci Daniela a Janu, jak na nás nadšeně mávají. Danoušku, ty starý prase, řval jsem a zase mě zvrhly oči, ale utřel jsem si je do kožené bundy a na rukávu mi zůstaly další malé slané flíčky. Nadšeně jsme se práskali po zádech, objímali a Bubu brebentila s Janou a hned jí vyprávěla, co jsme zažívali v lágru. Vedle stála neznámá žena a jen se usmívala. Tož vítajte, děcka! Já jsem Marcela, jsem vaše sponzorka od Amerického fondu pro československé uprchlíky. A rozchechtala se, jako by to měl být vtip. Byla mi hned sympatická. Vzala nás do svého auta a jeli jsme do našeho prvního útočiště, které pro nás Marcela připravila. Jedeme do Rivier. To je předměstí Bostonu. Ale nečekejte nic krásného, varovala nás. Musíte se tam
musí se o ten byt dělit ještě s někým dalším, abyste to mohli z podpory zaplatit. Řítili jsme se noční dálnicí. Na kopci se zhrozivě a varovně rýsoval osvětlený gigantický ocelový kříž. A v jedné ulici jsme zahledli hořící auto a změť hasičských vozů. Světlo ohně se křížilo se světlem policejních a hasičských majáků doprovázených kvílením houkaček a megafonu s hlubokým chraplavým hlasem. Pak jsme se začali proplétat mezi prapodivnými rozpadajícími se dřevěnými třípatrovými domy. Připadali mi, že se každý naklání na jinou stranu. Zastavili jsme před jedním z nich. Chvilku jsem před ním postál a prohlížel si tu soustavu dřevěných částí s podlomenými balkony a hliníkovými okenními rámy. Vyšli jsme po uzonkých, rozvrzaných schodech, které neviděli hadra a kýbl asi celá léta, a vešli do zvláště zatuchlého bytu. Na podlaze ležely neuvěřitelně zašlé koberce a zdi byly zdobené jakýmisi sádrovými krápníky, které na stropě přecházely v nevkusný ornament, otáčející se okolo holé, poďobané žárovky. Marcela zakřičela: Miroslávku, pojď se ukázat svým novým spolubydlícím. Z jedné z místností vyšel muž. Nemohl jsem uvěřit svým očím. Přede mnou stál tentýž člověk, kterému jsem obvazoval napuchlé nohy ve vězení uprchlického tábora. Ale vždyť ty jsi chtěl do Austrálie, řekl jsem, a on mávl rukou a odpověděl jedinou větou. To jsme teda dopadli. A zase se tiše ztratil ve své místnosti. Marcela nás zavedla do naší místnůstky, ve které ležely na zemi dvě holé molitanové madrace a na nich náš nový majetek, koupený sponzorskou organizací. Dva talíře a plastikové kelíky, dvě lžičky a vidličky, poměrně velký smaltovaný hrnec a dvě deky z prostěradly. Mezitím byla plastiková taška s několika balíčky, špaget a sklenicí kečupu. Tak tady máte svůj nový majetek, kechtala se Marcela. Přidal jsem se k ní, naladil se na její humor a pozoroval jsem její smějící se ústa. Začali jsme se chechtat a chechtali jsme se pořád víc a víc. Jen Bubu se najednou s náma nesmála a jen se kolem sebe štítivě rozhlížela. To víš, Bubíčku, život je jen jedna veliká sranda, která nemá vůbec žádný smysl. Řekl jsem Bubu, když všichni odešli. Lehli jsme si na zem na matrace a já se k ní přitulil. Dobrodružství, Bubíčku, začíná. A ponořili jsme se do našeho prvního amerického snu.